Dobrý den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mula. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice značky Monary. A hned na začátek mám pro vás takovou zapetlitou otázku. Vy, co nás sledujete již delší dobu, byste měli už trošičku poznávat to, že existují nějaké barevné typy, které se rozlišují na teplý a studený. A základní jako rozdělení těch lidí je jaro, leto, podzim, zima. Já vám dám teď na začátku otázku takovou fikanou. Zda z vás někdo pozná, čím je typická tato kolekce Monary a pro který barevný typ je vhodná. Na konci vám řeknu odpověď, do té doby budu mlčet nebo se posnažím mlčet, protože někdy je to u mě těžké, když prostě v hlavě mám ten barevný typ, tak abych vám ho neprozradila, ale budu dávat pozor. No a my už se teď pojďme podívat na video, protože jsem si přizvala kolegyňky, aby vám odprezentovali kolekci značky Monary. Na vaše otázky nebo na to, co říkáte na obchodě, na naší prodejně, na Ostrožné 38 v Opavě, když třeba i přijedete z větší dálky, tak říkáte, že nemáte cit pro módu, že to není vaše parketa, je to úplně v pořádku. Já nemám cit pro mnoho dalších věcí a věřím, že se takto navzájem můžeme obohacovat. Ale co si zapamatujte a co je moje rada číslo jedna, když nemáte tady pro toto talent a neumíte si z toho šatníku vytáhnout ty věci, tak si vždycky kupujte co největší kompakty. Co vás vaše peněženka pustí, si nakupte prostě kompakt. Co je to kompakt nebo takzvaná rodinka? My už o tom hovoříme, samozřejmě se k tomu pořád budeme vracet, protože je jaro a čistíme si skříně a vidíte, že toto je nádherná barvička, která je svěží a osvěží nám právě jaro a léto. Takže jestliže máte šatník založený například na základových barvách, nebarvách, to znamená černá, bílá, béžová, šedá, tmavě modrá a tak dále, tak to je fajn. Každopádně je občas dobré se tam přidat nějakou barvičku, nějaký sezónní trend, sem tam něco aktuálního pro osvěžení. Jsou ženy, které toto vůbec k životu nepotřebují a stačí jim ta tmavě modrá nebo černá, je to fajn, je to vaše rozhodnutí, vůbec nikdo vás do ničeho netlačí a nenutí, ale jestliže u vás vevnitř kypí touha konečně jít do toho naplno, tak ta tmavě modrá a jenom ten minimalismus asi není pro vás a vaše vnitřní já touží se rozletět do těch barviček a do těch vzorů. Ideální je tento vzor pro ženy, které mají třeba šatník udělaný na tmavě modré, protože tam je tmavě modrá, na černé, na blankitně modré nebo na bílé. To jsou barvičky, které se nádherně snoubí s tímto kašmírovým vzorem. Někdy milovaný, někdy nenáviděný. Každopádně kašmírový vzor patří mezi ty trendy vzory aktuálně, ale také mezi velmi luxusní vzory. Takže vůbec se nebojte toho, že by vás postaršoval, nebo já poslouchám kolikrát na kašmírové vzory na obchodě různé
informace, které pro mě jsou nové, protože mi se teda opravdu tento vzor nezdá starý, ale zdá se mi absolutně luxusní. A luxusní pro ty z vás, které nesnesou velké kontrasty a velké rozdíly v barvách. To znamená, já se tady vezmu třeba například, protože teď aktuálně natáčíme na prodejně, tak je to pro mě takhle snažší. Toto jsou výraznější kontrasty, ne úplně ty maximální, ale výraznější. A vidíte, že ten vzor je veliký. Jsou ženy, které toto nesnesou na sobě. Pokud mikina půjde před tou nositelkou, je to špatně. Oblečení je totiž tady od toho, aby vás podporovalo a ne vás zastínilo. To je taková věc, kterou opravdu si zapamatujte, když budete tvořit ty rodinky nebo se budete zamýšlet, jestli ten vzor pustit do šatníku nebo nepustit. Není to jenom o vzoru, je to i o míře kontrastu a o všem ostatním. Ale tady vidíme, že je to rozdíl. Takže jemné ženy, ženy, které nesnesou příliš velké kontrasty, které mají rádi takové ty harmonické věci, jemnější, tak pro ně bude tento vzor jako stvořený. A jak ho kombinovat, na to se pojďme podívat právě teď na video. Rádi vás inspirujeme, rádi vás obohacujeme a ukazujeme věci, které byste možná prvoplánově na sebe nevzali, nebo se třeba báli vzít, nebo nevíte, jestli je to možné to takto prokombinovat. Takže pro ty z vás, které se chtějí bavit, inspirovat, jsme tady. A tady vidíte velkou obměnu. Já mám totiž na sobě úžasnou záležitost na to léto i na to cestování. Kalhoty, palaco, takové ty hodně široké, prosím vás, berte si opravdu o velikost menší, než jste zvyklé. Přestože ten materiál nepruží, tak je ale střížený tak, že já mám na sobě 34, je mi v ní fajn a normálně jsem spíš konfekční 36, takže to všechno v popisech samozřejmě najdete. Ale jsou to kalhoty, které jsou vypracované, včetně kapes, stahují se teda šňůrkou, takže nejenom, že mají gumu, ale stahují se i šňůrkou, mají klínové kapsy na straně. No a ten aktuálně široký modní vzhled, je to ten satén, který bude chladivý, bude mimořádný, prostě když půjdete, je to nádhera. A teď je to o vás, co vy s tím vlastně, s tímto kouskem, který já označuji za základ v tuto chvíli, budete dělat. Jestli dáte takovéto tílečko na ramínka, které jsem měla před chviličkou já, tak vytvoříte takzvaný overall. Můžete si ale zvolit samozřejmě i overall s rukávkem, tím, že zkombinujete vlastně s viskozovým vrškem. Vůbec to neuškodí. Tady vidíte, že Monary se podařilo opravdu ten satén udělat úplně stejně jako tu viskozu. Takže tady kryjeme vlastně partii ramen a paží. Opět máme overall. Nebo si zvolíte rafinované želvičky, které máme teda v bílé a v mentolové. V bílé vám hned ukážu. V bílé vypadají takto potom. Takže záleží zase, kolik té mintové na sobě zvládnete a jak to prokombinujete jako celek. Můj nápad je takový, nebo myšlenka, že když si koupím teda tuto kombinaci, tak pak spíše volíme bílou bundičku, aby jsme to vyvážili. A jestliže si koupíte obrácenou kombinaci, to znamená, volíte spíše bílé tričko, tak pak bude mnohem rafinovanější a hezčí zelená bundička. Takže ta trojkombinace vznikne takto. Za mě je fantazie. Já nevím, ale už teď mi to začíná velmi bavit, protože mi to připadá, že je to snadné a variovatelné na všechny možné strany. Dávejte si ale pozor, že k tomu spodnímu dílu byste opravdu měli mít minimálně 3 vrchní díly. To znamená minimálně 3 trička nebo halenky, něco takového, abyste to mohli nosit, aby to nevyselo v tom šatníku a aby to dostalo ten život, protože oblečení dostává život právě tehdy, když je nošené,
unošené, prostě když ho milujete, když ho nosíte a kombinujete. Další možnost je samozřejmě to, co vidíte na mě, takže tady se dá vrstvit krásně na to tílečko, se dá navrstvit takhle ten svetřík bavlněný. A zase to udělá úplně jiný efekt, takže těch možností tady vzniká velice, velice mnoho. A jak jsem říkala, spojte klidně s tím, co máte doma, bílá košile, tmavě modré tričko, různé kombinace, které prostě budou vypadat fantasticky, i bledě modrá bude hezká, jemně krémová, off-whiteová a tak dále. Takže neváhejte zkombinovat, i když vlastně třeba si nechcete pořídit až tolik věcí, nebo třeba vás peněženka nepustí, protože je mi jasné, že vytvořit si takovou rodinku ve větším formátu od Monary je docela investice, ale to slovo investice tady podtrhuji, protože investice, investujte do sebe a pak si užívejte každý den, kdy vyrazíte v těchto krásných kouscích. Já nechám pustit malé video a za chvíličku se vrátíme, protože je velmi důležité si ještě říct něco o doplňcích. Samozřejmě, že k tomu můžete vzít modrou, bílou, zlatou. A co takto zkombinovat úplně deluxe? Obracím na doplňky a vy víte, že když něco děláme, tak to děláme pořádně, děláme z toho celky. Právě proto, abyste si to mohli koupit všechno na jednom místě, tak aby to dávalo smysl a že to opravdu k sobě ladí, to my víme. Opravdu, když se objednávají boty, tak je barvíme záměrně do třeba těch barviček, abyste si mohli užít i model, který je třeba vyhotovený z bílých kalhot, protože jsou tady i bílé kalhoty s takovým nádherným detailem. Opět je to všechno široké, je to uvolněné, je to z těch letních materiálů. No a když k tomu pak dodáte tu zelenkavou a nahoru dáte třeba kašmírový vzor, tak za mě to bude par excellence kombinace. Nahoru třeba už i denimová modrá bundička, vůbec nevadí, ale zůstáváme u toho, když jsme se kdysi bavili, že optimální na jeden outfit jsou 3 základní barvy. Jsou styly a typy, které zvládnou třeba i 10 barev na jednom outfitu, ale není to běžné. Moje praxe říká opravdu, že ty 3 barvy jsou takové ideální, plus třeba jedna doplňková. Takže tady máme s tím tričkem vlastně základ v té zelené, no a pak už můžeme dát třeba modrou džísku, to máme akorát tak 3. Jestliže nemáte úplně třeba v oblibě cuklíčky na zouváčky, které za mě jsou rychle oblečené, respektive obuté, a můžete vyrazit, tak klidně volte sandálku. Sandálka v téhle verzi za mě kouzelná na noze, ideální podpatek. Všechno je to v tom triflow odměkčeném designu stylu, takže opravdu jsou tam měkčené stélky a hispanitas jsou boty, pro které nám zahořelo srdce a myslím si, že když je jednou vyzkoušíte, tak je budete milovat taktéž. Tady právě vidíte, že ta žlutá i ta fialková je pak dobrá na kombinace s tou mentolovou, takže když by se vám ta mentolová líbila a chtěli byste to ještě jakoby třeba další rok nebo následující rok nebo ještě v tuto sezónu třeba obohatit o nějakou barvečku, tak tady je právě návod, jak na to. Můžete si koupit takovéto bodky a pak třeba dokoupit jemně žlutou kabelku nebo lila kabelku. Prostě můžete si s tím hrát a opravdu to bude vypadat báječně. Další kousek pro ženy, které chtějí trošičku přidat na výšce a my víme, že se začaly nosit široké podpatky. Tady vidíme nádherný ombre efekt z krémové do fialkové bota, která za mě je pokladem ve skříni. Ženy, které milují eleganci a krásu, tak tady vidíte opět, že toto je prostě dechberoucí nádhera. Takže hned 3 boty v takových těch zajímavých kombinacích. Samozřejmě, že tam máme žluté cukličky, fialkové cukličky, ale tyto mi přišly takové jako nejvíc top k té celé kombinaci. No a pak, když se tady otočím ještě
Tak kabelky značky Elega. Vy víte, že my milujeme Elegu. Milujeme Elegu, tady toto teda prvotina Dany Morávkové. Je to první kabelka, kterou vlastně vůbec navrhla pro Elegu a stále se vyrábí. No a ať už zvolíte tón do tónu, tady vidíme, že to nádherně prostě funguje, a nebo půjdete do té moka a dáte tam více té béžové třeba na něco jiného, něco extra, něčím to stlumíte. To už je o vás. Každopádně tento poklad z kůže vás bude provázet určitě roky. A zase i obyčejné tmavě modré šaty, tahle ta barvička rozsvítí. Dáte cukličky, takže pak už chápete, že se to dá takhle krásně kombinovat. Já ještě, protože samozřejmě ten čas, jak já říkám, je tady neúprosný v tomto díle Mody bez mula a nemůžeme to tady povídat hodinu, tak vám ještě musím tady vytáhnout takové šaty pro ty ženy, které by třeba nechtěly úplně do té mentolové a mají radši ten čistý look, takový ten až safari styl, tak Monary má i pro ně něco extra a to je teda nádherný materiál, který i v těch nejparnějších dnech bude perfektní, takže košilové šaty v takovém tom safari looku. Zase za zmínku určitě stojí i tato nádherná halenka, opět viskóza, lehoulinkastá, objevují se tam všechny ty barvičky, takže jak ta zelinkavá, tak ta mintová, černá, tmavě modrá, prostě všechno možný i nemožný, takže Toto bych ještě také zdůraznila. No a poslední kousek, který vám tady v té kolekci ukážu, je pro odvážné, je pro někoho, kdo se nebojí, je pro někoho, kdo opravdu jako miluje džíny a ví, jak prostě ukázat tu postavičku v něčem extra. Monary znak ve stříbrné kamínky, právě asymetricky, aby nám tu postavu krásně rozrastrovaly. No a vidíme batiku v takové, to bych řekla, že už je odstín až zeleného jablíčka s bílou. Tady pozor, možná vás teďka matu, nebo se zmatete sami tím, že celá kolekce je udělaná v mintu, ale tyto džíny, prosím vás, takhle přiblížím, nebo možná ještě i na kameru, abyste to viděli. Tyto džíny jsou více do zeleného jablíčka, takže abyste nebyli pak třeba zklamané, že to není ta mentolová. Ona je velmi hezká, tady tato, právě s bílou, když třeba nakombinujete ty želvičky, tak to pak vypadá krásně. Ale s tou mintovou jako takovou, když by někdo chtěl udělat úplně takovýto look, tak jenom, jako, je to fajn, ale pozor, není tam stejný ten odstín. Takže to jenom, abyste měli veškeré informace, protože i od toho tady jsem, abych vám řekla, všechno možné i nemožné, co o té kolekci vím. Jak už říkám, materiály jsou skvělé, bezvadné. Bundičky berte o velikost větší, než u Monary jste zvyklé. Já jsem dokonce na začátku měla velikost 40. Já bych si osobně koupila tak tu 36, 38, záleželo by, jak bych to chtěla nosit. Určitě ne 34, i když u Monary beru 34, takže to ještě taková praktická informace. No a já se dostávám konečně k tomu tajemství. Jaká barevnost je za mnou, prosím? Máme tady bělenou bílou, to už by vás mohlo trošičku napadnout, že když vidíte bělenou bílou, určitě to není vhodné pro teplý typ. Teplý typ potřebuje takovou tu máselnou, takovou tu off-whiteovou, takovou tu lomenou. Ta bělená bílá sluší opravdu zimnímu a letnímu typu. Zima, ano, pokud si vybere kontrastnější kombinace, tak ano, samozřejmě může to mít, ale léto se rozzáří očka, protože i tady ty nevýrazné nebo lehce přecházející kombinace, kde není tak sytý kontrast, velmi, velmi sluší letním typům. Takže jste léto a čekali jste na svou kolekci od značky Monary. Tady je. Kde ji najít? Na www.lagabriela.cz. Už jsme skutečně úplně na konci. Já vám děkuji za to, že jste, za každou vaši objednávku, za to, že se na nás díváte. Líbilo se vám Monary, líbily se vám holky, líbí se vám naše práce. Tak dejte like, protože pro nás je to důležité. Samozřejmě tady lítá takovéto kolečko, když na ně kliknete, je to odběr kanálu a už se nás jen tak nezbavíte. A blíží se nám období a doba, kdy opravdu do toho šlápneme a chystáme pro vás dost změn, dost překvapení, dost věcí, které nebudou úplně tak statické, jak jste byli zvyklé. Každopádně já věřím, že se vám to bude líbit, protože se dostaneme i víc k sobě navzájem. A co vám popřát? Udělejte si pořádek v šatníku. Číslo 1. Proč?
protože si takzvaně děláte pořádek i sami v sobě. Řekněte si, co už šlo, co už se k vám nehodí, co už nikdy na sebe nevezmete. Víte, zabalte to a dejte to dál, protože když to držíte u sebe, tak vás to zatěžuje a nemáte pak prostor k tomu růstu. Takže to vám přeji, abyste jak v sobě sami, tak v těch šatnicích si udělali čistku, protože už je květen a už je ten nejvyšší čas na to si to protřídit, ty šatníky. A já věřím, že už teď to počasí, už ta příroda rozkvetla, už je to krása, takže to počasí už nabádá k tomu jít ven, nabádá si vzít trošku jiné barvičky a obléci se třeba zrovna do mintu. Mějte se krásně, nashledanou.